Sakryš! Jde to do prkínka sem? Tahle hudba je mi nějaká povědomá. Tak co ty zemaní hlava vykuchaná? Vždyť nikoho tady nevidím. Jsem tu vnitřní hlas, ty zemane. Cože? Ale vždyť minule jsem byl přece v té druhé světové válce, ale nikoho jsem tam neměl. No a co já s tím? Doufám, že mě byl. Doufám, že mě nikdo nebude otravovat. Tak to bych nedoufal. A je Salzburg, no. Tady se narodil přece Mozart, ty blbečku. Buď Mozart, anebo Václav Kopta. No. Tak. Už mi ta hudba leze docela na nervy. A už je pryč. Tak, zvonek. Mácháte, otevírátko dveří. Ale je to tam napsáno. Mozartovi, to hustě. Tak. Dobrý den. Ježišimarja. Dobrý den, pojďte sem. Nechci, zrovna jsem na pastvě. Dobře, dobře. Smím-li vědět, kdo je váš syn? No Mozart asi, ne? Jasně. A kde je váš syn? Na fotbalovém hřišti. Jasně, já si myslel, že hraje ale hraje na nějakou tu věc, která se jmenuje Pijavice. Jo, ne ona, nebo jak jsem tady jasně, no. Jo, vím přesně, co myslíte. OK. Jo, taky jestli jste všimli, mluvím česky, ale neumím nic slovo. Co znamená česky? Šakler. Šakler, to radši ani nechtějte vědět, no tak nashledanou. Naschle. Ježišmarja, ona to neumí říct ani německy, na to česky. Já to slyšela! Čest! Tak co ty blbečku, už konečně se hodláš najít ten fotbalový stadion? Já jsem myslel, že já něco slyším, ale tohle má být divadlo, jdu tam kouknout do té jámy. Je Mozart! No jo, je to fakticky Mozart, ale je nějaký zelený. A co čekáš jako? Asi se stydí. Tak co hodláš tady prosedět celý den? Ne. Co? Když se to nelíbí, já odejdu. Tak jo. Dobrý for, dělej! Ježiši, co je vůbec v téhle truhle? 8 emeraldů, to si beru. I když někde jsem nebyl čorka. A je to tady teda hodně pěkný. No to bych řekl. Jdu se sednout sem, tady to bude asi pohodlnější. Dělej! Jo! Ahoj Mozartičku. Ty mě asi stejně nevšímáš. A jej, tak já už běžím. Tohle to by mělo, pokud se nepletu, znamenat obchod. No. Dobrý den. Čest. Taky umíš česky, no výborně, já jsem starý komunista. No přesně, tak dělejte, co chcete. Něco. No, a 8 emeraldů a 7 stojí tenhle vaše motika, tak jo, já to beru. No já, jaký za obchod? Čest. Najedili jsme dneska o 50%. Fakt? Jinak by to teda stálo tím pádem, že 7, takže 14 by to stálo, ne? No? No, tak čest. Jo, jinak, jsem komunista, takže bacha na mě. Tak co ty kuchanče, už konečně jako budeš něco dělat? Neříkej ty. Co to? Au! Co se děje? Tady je? Au! Přijďte dát pozor na svůj cení vnitřní hlas, ty! Prosím tě. No, další, stroj času, WTF? No dobře, tak jdeme dál, takže, ty pojď, ty, tak a ty.